Vážení a milí hráči deskových her, pojďme se spolu naučit hrát hru Draftosaurus. Je to záležitost pro 2 až 5 hráčů, kteří by si na jednu partii měli vyhradit plus minus 15 minut. A co se náročnosti pravidel týče, tak je to úplně jednoduchoučká záležitost, která od svých hráčů už trošku vyžaduje nějaké to menší přemýšlení a také přemýšlení do budoucnosti. Čili ten doporučený věk 7-8 let je tady, myslím, co se týče Draftosaura, adekvátní. Do češtiny pak nám tuto hru přeložili Rex Hry. Jak už název a vlastně i tady ten nádherný přebal krabice napovídá, ve hře půjde o dinosaury, a to konkrétně o dinosauří zoo. Každý z hráčů se totiž stane manažerem vlastního dinosauřího výběhu a bude sbírat vítězné body za to, kolik dinosaurů umístí do svých 6 výběhů. Na konci hry pak, kdo po sečtení těch bodů bude mít bodů nejvíc, tak celou tuto partii také vyhrává. Obsah hry je velice prostinký, každý z hráčů dostane destičku, pak tu máte pytel z dinosaury a také jednu kostku. To je všechno. Čili příprava hry je naprosto triviální. Nejprve vezměte tady tu destičku a každému z hráčů je rozdejte. Jinak ta destička je oboustranná a je tady letní a zimní část. Přičemž ta letní část je opravdu jednoduchoučká, ta zimní část je malilinko složitější a můžete hrát na jedné nebo na druhé straně. Ovšem musíte se domluvit, abyste všichni hráli na stejné straně. Neexistuje, aby jeden hrál s letní a ten druhý se zimní stranou. Princip hry je úplně stejný jak pro letní, tak pro zimní stranu této herní desky. Takže každý z hráčů dostane jedno zoo a bude připraven přijmout své chovance, protože ve hře je celkem 6 druhů dinosaurů a ti mají tvar těch úplně nejikoničtějších dinosaurích siluet, které si pamatujeme z knížek či filmů. A právě tady ty dinosaury vy budete umisťovat do své. Než se však pustíme do samotného draftování dinosaurů z našeho plátěného pytlíku, tak nejprve je třeba dovnitř vložit adekvátní počet dinosaurů, a to podle počtu hráčů. Celkem je tady 10 kusů od každého druhu dinosaurů, čili 60 živočichů. No a pokud hrajete v 5 hráčích, tak všech 60 nasypete do pytlíku. Pokud hrajete pouze 4, tak 2 dinosaury od každého druhu nechte v krabici. Budete-li hrát ve 3 hráčích, tak dokonce 4 dinosaury od jednoho druhu odendejte, a budete-li hrát ve 2, tak zase odendáte 2 dinosaury a necháte je v krabici, čili budete hrát pouze se 48 dinosaury. Pokud jste si tohleto nezapamatovali, nevadí, stačí v pravidlech rychle mrknout na druhou stránku, kde je to jasně napsané, s kolika jurskými obyvateli máte žít. Celkem tedy vybraný počet dinosaurů nasypete do vašeho pytlíku a důkladně zamícháte. Následně si každý z hráčů zanoří svoji ruku do pytlíku a vytáhne celkem 6 dinosaurů. Následně pytlík vezme, předá svému kamarádovi a takhle postupně se ten pytlík vymění, dokud každý z hráčů před sebou nebo ve své ruce nemá 6 kusů dinosaurů. První hráč pak následně ještě nafasuje tuto kostku a tím je příprava hry naprosto skončená. První hráč vezme kostku a tou hodí. Následně symbol, který padne, tak určuje, kam do které části vašeho dinosauřího zoo můžete dát vašeho dinosaura. Platí to pro všechny hráče, kromě toho, kdo kostkou hodil. Čili vyhodíte, určíte svým soupeřům, kam můžou dát vašeho dinosaura. Následně si vyslechnete několik nepěkných slov, protože většinou padne přesně to, kam toho dinosaura dát nechcete. A vy sami se můžete svobodně rozhodnout, kam koliv dát svého dinosaura. Kostku jako házející hráč ignorujete. No a celá hra spočívá v tom, že postupně budete na vaši plochu skládat dinosaury. A každý výběh vám jasně říká, jaké dinosaury tam máte dát a kolik vítězných bodů za ty dinosaury dostanete, pokud tam budou v nějakém konkrétním počtu.
Samozřejmě, co znamenají symboly na kostce i ty jednotlivé výběhy, tak si ještě důkladně vysvětlíme. V momentě, kdy vy umístíte svého dinosaura, tak následně zbylých 5 jurských ještěrek vezmete a pošlete svému kamarádovi po levici. Z druhé strany vám rovnou přistane 5 dinosaurů, které měl váš soupeř, a vy si teďka vybíráte z těch nových 5 dinosaurů. Jednoho zvolíte někam, kam vám řekne kostka, ho umístíte, a zbylé 4 pošlete dokola zase po svému hráči po levici. Z druhé strany vám přijdou 4, pak 3, pak 2 a pak toho posledního dáváte už bez výběru. Ostatně nic jiného vám nezbylo. V momentě, kdy umístíte 6. dinosaura, tak následně z pytlíku si nadraftujete nových 6 dinosaurů, jednoho vyberete, položíte, zbylých 5 pošlete, a takhle se to opakuje, dokud nemáte ve své zoo 12 dinosaurů. Jakmile tam máte 12 dinosaurů, tak spočítáte vítězné body a určíte prvního hráče. Nyní si pojďme říct, co znamenají jednotlivé symboly na dinosauří kostce. Pokud vám padne les, znamená to, že můžete dinosaura umístit do jednoho ze 3 výběhů, který je v téhleté zalesněné části vašeho ostrova. Třeba sem. Pokud vám padne kámen, znamená to, že můžete dinosaura umístit naopak tady do téhleté kamenité části. Dejme tomu třeba sem. Pokud vám padne tady ten symbol panáčka s panenkou, znamená to, že umístíte dinosaura na tuto stranu, kde je právě symbol s toaletami. Pokud vám náhodou padne tady tenhle ten šálek s kávou, neznamená to, že byste se měli občerstvit, ale že dinosaura nainstalujete někam do výběhu na téhleté straně vaší dinosauří zoo. Pokud vám padne symbol s tyrannosaurem, znamená to, že můžete dinosaura dát úplně kamkoliv, ale ne do výběhu, kde už právě tyrannosaurus je. To znamená, můžu ho dát kamkoliv tady do těchto těch 5, nikoliv však sem. Poslední symbol, který zde je, je tady tenhle ta přeškrtnutá dinosauří tlapa. A tenhle ten symbol říká, že můžu dát dinosaura kamkoliv, ovšem pokud je ten výběh prázdný. Čili v našem případě bych mohl dinosaura dát buď sem, a nebo sem. V průběhu hry se samozřejmě může stát, že když padne na kostce nějaký symbol, který se vám vůbec nehodí, tak vždycky vašeho dinosaura můžete schovat do řeky, která protéká zoo. Do řeky můžete schovat libovolný počet dinosaurů, ovšem mějte na paměti, že na konci hry každý koupající se dinosaurus v řece získá pouze jeden vítězný bod. Postupně budete do výběhu vaší dinosauří zoo instalovat jednotlivé dinosaury. No a každý výběh má jiné skórování. Když to vezmeme od levého horního rohu, tak tady do tohohle z toho výběhu patří dinosauři, kteří jsou stejní. Kolik dinosaurů dáte do jednotlivých chlívečků, tolik vám také přinese na konci hry tenhle ten výběh vítězných bodů. Čili můžete, když tam dáte jednoho dinosaura, dostanete 2 vítězné body, ve dvou jsou to 4 vítězné body, pokud se vám jich sem podaří nainstalovat rovných 6, tak je to 24 vítězných bodů. Půjdeme-li o patro níž, tak tady v tomhletom výběhu vám vítězné body přinesou pouze 3 dinosaurů. Čili pokud v průběhu tahu sem naskládáte 3 ještěrky, dostanete za ně 7 vítězných bodů. Tady ten ostrůvek je takový výběh lásky, protože stačí, aby tady spokojeně žil pár dinosaurů a už je máte za 5 vítězných bodů. Opět platí, že je úplně jedno, kolik druhů tady máte, důležité však je, aby byly v párech. Proti tomu je tady ten výběh velmi smutný a je to takový ostrov zlomených srdcí, protože semka dáte dinosaura, kterého nemáte nikde jinde ve vašem výběhu, a ten vám za to dá 7 vítězných bodů. Čili pokud bychom hráli a měli jsme tady tolik daných dinosaurů, tak pokud bych já sem dal tohohle z toho chudáka zeleného solitéra a hra skončila, tak já tohohle z toho dinosaura nemám nikde jinde ve svém zoo, to znamená, že dostanu 7 vítězných bodů. A jak tady ta ikonka ukazuje, tak já se můžu dát pouze jednoho dinosaura. Neexistuje, abych sem dal dalšího. Sice ho tady také nemám, ale již ho nemůžu zaskorovat, protože do tohohle z toho výběhu vždycky patří pouze jeden dinosaurus.
V tomhletom výběhu můžou být pouze dinosauři nestejní, čili je to opak tady tohohle z toho velkého výběhu pro stejné dinosaury. A zase, čím více dinosaurů tady budete mít, tím budete mít více vítězných bodů. Od 1 až do 21. Poslední výběh, který zde je, je opět jen a pouze pro jednoho dinosaura. A většinou se tohleto políčko obsazuje až na sklonku hry, protože sem můžete dát takového dinosaura, jehož druh máte ze všech hráčů nejvíce. Takže když se podíváte na výběhy svých soupeřů, tak snadno z toho určíte, kolik dinosaurů kdo má. A pokud na konci hry vy máte toho dinosauru buď stejně nebo více, znamená to, že z tohoto políčka vytáhnete 7 vítězných bodů. A pak je tady ještě jedno speciální pravidlo. Pokud váš výběh jakýkoliv ve vaší zoo obsahuje tyrannosaura, znamená to, že ten výběh vám přinese o 1 vítězný bod navíc. Pokud by tady takhle byl tyrannosaurus, tak na konci hry já dostanu 6 vítězných bodů, s tyrannosaurem bude 7. A platí to pro každý výběh, takže kdyby se mi podařilo najít třeba samičku tyrannosaurovi a spokojeně by si tady lebedili, tak i za tenhle ten výběh já bych dostal celkem 15 plus za tyrannosaura 16 vítězných bodů. Speciální je pak varianta pro 2 hráče. Při přípravě hry nejprve od každého druhu dinosaurů odstraníte 2 a zbylých 48 dinosaurů dáte do pytlíku. Na začátku vašeho kola oba dva hráči, tak jak jsou zvyklí, si z pytlíku vytáhnou 6 dinosaurů. Následně první hráč dostane i dinosauří kostku a tou rovnou hodí. Obecně platí, že ten, kdo hodí, tak na něj se ta povinnost neaplikuje, platí pouze pro vašeho soupeře. A vyplatí se, když budete předávat zbylé nevyužité dinosaury vašemu soupeři, tak k tomu rovnou předávejte i kostku, aby bylo jasné, kdo už házel a kdo ne. Když však na herní plán vyskládáte první 3 dinosaury, tak ty zbylé 3 vrátíte do pytlíku, důkladně zamícháte a nadraftujete si nových 6 dinosaurů. Následně s těmi novými 6 dinosaury vy pracujete, jako kdybyste tu hru hráli opět znova. A pokud opět vyčerpáte další 3 dinosaury, tak následně zbylou trojici vrátíte do pytlíku, nadraftujete po třetí 6 dinosaurů a takhle to zopakujete ještě jednou. Zimní varianta hry se hraje úplně stejně jako letní. To znamená, vytáhnu si z pytlíku 6 dinosaurů a podle toho, co mi řekne kostka, v případě, že když ji neházím, tak kde chci já, umístím svého dinosaura. Jenom tady to skládání dinosaurů je maličko jiné. Když se podíváme na tady ten levý horní výběh, ten říká, že můžete získat až 24 vítězných bodů, pokud tady budete mít 6 dinosaurů ve 2 různých barvách. Avšem pozor, ona to není tak úplně jednoduché, protože ty dinosaury musíte skládat cik-cak podle své barevnosti. Když se totiž podíváte tady na tu horní část těch jednotlivých chlívečků, znamená to, že tady musí být ty dinosauři vždycky v barevné alternaci. To znamená, pokud budete sbírat modrého s fialovým, tak se vám tady postupně musí střídat. A neexistuje, abyste si dopředu předendali jednu barvu dinosaura, musíte jet postupně. Když se podíváte tady na ten spojený ostrov, dostanete 6 vítězných bodů za každý páreček dinosaurů, který sem dáte. Ovšem musíte mít na paměti, že vždycky kluk a holka musí být na odlišné straně řeky. Takže můžete tady mít všech 6 druhů dinosaurů, ovšem 6 vítězných bodů vám přinesou pouze tehdy, pokud jeden bude napravo a druhý nalevo. V tomhletom políčku vy můžete držet jednoho dinosaura. A pokud ho tam dáte, tak on vám na konci hry nepřinese žádné vítězné body. Ale až se budou sčítat vítězné body, tak vy ho pak odsud můžete přesunout kamkoliv na herním plánu a tím si někde přidat potřebný počet vítězných bodů. Do tady té pyramidy vy budete dávat různé druhy dinosaurů a to vždycky od spodu nahoru. To znamená, nejprve vyplníte spodní řadu, pak prostřední
a pak tu horní. Přičemž platí, že za každou vyplněnou řadu dostanete příslušný počet vítězných bodů. Ovšem platí tady jedno pravidlo, že v té pyramidě ani v řadě, ani ve sloupci nesmí být stejní dinosauři. To znamená, že pokud sem budu takhle vkládat dinosaury, tak spolu nesmí sousedit dva stejní. Čili já bych tohle z toho druhého tyrannosaura klidopídio mohl dát sem, ale když pak budu stavět druhé patro, tak už ho nemůžu dát sem, protože by sousedil se svým druhem. Takže já bych se mohl dát třeba tohodle dinosaura. Tyrannosaura bych nemohl dát ani sem, protože sousedí tady se svým bráchou. Nemohl bych sem dát ani zelenýho, protože ten sousedí tady, takže bych se mohl dát třeba růžovýho. Do posledního patra já můžu dát klidně znova tyrannosaura, protože nesousedí se svými soudruhy. Poslední výběh, který zde máme, je vyhlídka. A tam můžete umístit opět jen jednoho dinosaura. A když ho tam umístíte, tak na konci hry při závěrečném skórování pak získáte dva vítězné body za každého dinosaura tohodle typu, kolik jich má ve své zoo váš kamarád po pravici. Čili pokud by se stalo, že by na konci hry váš soupeř po pravici měl tady ty tři zelené dinosaury ve svém zoo, tak vy za tady tohohle toho chlapíka byste dostali celkem 6 vítězných bodů, protože on má ve své zoo 3 zelené dinosaury. No a pro zimní výběh stejně jako pro letní platí, že pokud nemůžete dát nikam hodně svého dinosaura, vždycky ho můžete nechat vykoupat v řece a na konci hry pak za tohohle z toho vodního dinosaura můžete dostat jeden vítězný bod. Ale také platí, že za každý výběh, kde máte tyrannosaura, tak dostanete jeden vítězný bod navíc. No a to je všechno, přátelé. Takhle se hraje Draftosaurus. Je to nesmírně svižná a nesmírně zábavná hra, ať již ve své letní nebo zimní variantě. Já vám děkuji za pozornost, mějte se hezky a zase někdy na viděnou.